VPS video o Alexovi. Co se to tam zase nahoře děje? A Alexi, žiješ? Jo. Je škola. A? Nemáš teplotu. No jo, je škola. Neměl bys jít do ní? No, není škola, je pátek, no, je pátek, konec školy. No víš, my máme prázdniny. Aha, takže máme prázdniny. Děkuji za informaci. Alexi zase dělá srandu. Nechce do školy. Ale je to jeho problém. Dostane špatnou známku. Pro jednou celkem dobrá výmluva. Tak výmluva. To se řekne ségře. Ne, ani muk. Ségro? No co? To byla jenom výmluva. Ale prosím tebe, takový miláček by nikdy nelhal. Ale já to slyšela. Prosím tebe, ty vždycky všechno slyšíš a vždycky je to omyl. Že jo, Alexíku? Jo, přesně tak. Ale zase je pravda, že jste to neměli v úkolníčku, jak to? Jsem deváťák, neboj mami, teda osmák. To se nějak vyřeší. A teď šup, běž nám připravit ranní jídlo. Vím, že lhát se nemá, ale dneska píšeme 10minutovku. A já jsem na to vůbec neučil. Takže 10minutovku. Alexi, ale chápeš, že když tu 10minutovku nebudeš psát, nikdy nebudeš jí psát třeba někdy později.